Zdravím všichni, tady je Flygun.cz a vítejte u dnešního videa, které bude z Modern Warfare 3. Ano, po dlouhé době z Modern Warfare 3 a jak jinak než z multiplayeru. No a dnešní video bude takové speciální. Tento den nazývám Heads Heads Mega Heads den, protože se dneska hecnu a tento gameplay bude se sniperkou. Ano, kdo sleduje moje videa už dlouho, zvlášť z FPS her, zvlášť z Modern Warfare 3, tak ví, že nenávidím sniperky. A to ne z nějakého osobního důvodu, ne, že by ta sniperka byl tajný milec s mojí manželky, kterou ani nemám. Je to z toho důvodu, že úkol snipera je někdy si čupnout v té jejich chlupaté kamufláži a čekat, až jim někdo přijde do střely. No a jenom takhle kliknete na levé tlačítko myši a už máte krásných 200 XP za kill, pokud dáte one shot, one kill. No a dneska si zkusíme, jestli to je opravdu tak lehké, nebo je to těžké. No ono je to lehké, když takhle fakt ležíte v té vaší kamufláži. No a vypadá to, že bude mapa Downtown, na tu nechci, protože to je spíš na ty assault rifle a na ty trubky samé šingeny, takže radši zkusíme jinou mapu, jakoukoliv kromě Downtown. Nevím, jestli ani mám pořádné dobré perky na to, prosím si, tam nechci dom. Na domu by to bylo špatné. Používám Slide of Hand, Quick Draw a Marksman. Marksman je takový nejlepší perk, zatím bych řekl, na sniperky. Mám tady level 6, protože jsem někdy zkoušel třeba se jich sebrat, když už jsem neměl náboje a tak jsem dal pár náhodných killů, ty musely být fakt hodně šťastlivé. No a používám Kick, protože ještě nic jiného se mi neodemklo, jestli se nepletu. Nemám aspoň Silencer, že bych si tam dal Silencer. Kick a Silencer, výborně, takže aspoň budeme mít ten Silencer. Slide of Hand, Quick Draw a Specialist Package a potom se mi odepne Assassin, Blind Eye, já nevím co to je, a Scavenger. Já takové ty perky moc se jich ještě nevyznám, takový v těch sniperských percích, ale vlastně je to ten perk, že nejdete vidět na UAV, když má nepřítel. Nevím, jestli by třeba nebyl lepší support package a dát tam UAV, advanced UAV a stealth bomber, ale jedou a to jsem přesně nechtěl, protože to je ta nejmenší mapa. Jinak myslím, že včera, nevím jestli to bylo včera, vyšlo nové DLC na počítač, takže už druhé DLC Collection 2 a taky byly v patchi přidány Face of Mody 1v1, 2v2, 3v3. Možná už jste Face of Mody viděli na Xboxu třeba od uživatele JDLP Returns, aka Vicky, protože on, dá se říct, jeden z malá Čechů, který natáčí kvalitní videa z Xboxu a na Xboxu už je to nějakou tu dobu, nějaký ten měsíc, jestli se nepletu, a on už to udělal video před, myslím, že týdnem, takže určitě zčetněte, jestli vás zajímají Face of Mody, a kdybyste chtěli, tak je taky natočím, a Hitmarker, super, takže jsme nezačali moc světové, ale aspoň ten Hitmarker, za ten Hitmarker jsem rád. Tak počkáme, až ten ACR6, aha, tak nakonec jsme ho zabili, nevím, jestli to bylo tím granátem, anebo to, že, no, byl to lakerský, tady střelíme sud. Protože on se tak zažehne a třeba s ní zrovna půjde kolem, jak vybuchne, ale ne, bohužel. Tak, tady půjdeme, teď jsme v tom dom, tady téhle té oblasti se právě říká dom podle této mapy. No a my budeme takový asi rašovací snajpeři, takový rašovací snajper budu, protože já neumím prostě stát na místě a čekat, až mi někdo vletí do mušky, jak to dělá většina snajperů. A já jsem si ho vůbec nevšiml, i když mám marksman. A ten by měl ukazovat červené jméno už z velké dálky od nepřítele, ale teď se to nějak buglo, chyba v Modern Warfare 3. Nebudu to svádět pořád na ten Matrix, Matrix za nic nemůže. A tady, počkat, ten už je mrtvý, tak ještě tenhle, no tak, ještě jenom super, náš první kill, nebyl to one shot, one kill, tady. Ty, zase hitmarker, a tentokrát nic. Počkat, tam je jeden, ne, nic, hodil tady, tak my jim to oplatíme, zjel jsem Texem. A nevím, kolik tady bylo hitmarkerů, nevím, jestli máte silencer, tak ty hitmarkery dáváte často. No scope, bitches, ten byl krásný, tak tenhle byl ukázkový. Tak, aha, zase hitmarker, aha, assist, já si musím dát ten silencer pryč. Podle mě, když máte silencer, tak dáváte strašně často hitmarkery, protože dostřelíte na menší range a ten náboj se tak rozplyne, dokud, než tam dostřelí, takže ne, já tomu moc nerozumím, ale myslím, že nějak to funguje. Ne, tentokrát se nám nouskum nepodařil. A zahrajeme si asi dvě hry a na tu příští hru si vyzkouším dát pryč silencer. Ne, takhle to nepůjde. Nepůjde, protože tohle je nejmenší mapa, tady se zrovna ta sniperka nehodí a my se jenom spavneme a už tam na nás čeká ACR 6.8 s ACRkem 6.8, moje bývá nejlepší zbraň. Nejoblíbenější teda, jo, super, to by bylo. Ještě tady byl jeden, no tak pojď. Výborně headshot, ale tam byl ještě na straně jeden, aspoň jsme si teď dali dva killy z brokovnicí. Ne, brokovnici taky nesnáším, ale
Tak, teď půjde jeden. No tak vylez. A hitmarker. Aha, tak ACR 6.8 nám dal krásný headshot s ACR 6.8. A já tady zatím dávám jenom hitmarkery, to je příšerné. Tak, půjdeme tady nahoru, to je takový ten... tak ještě bychom tam museli došplhat. Snad vám nevadí, že pořád umírám, že vy víte, že já se sniperkou fakt nehraju, takže... Myslím, že na začátku videa jste očekávali, že mi to moc nepůjde, ale chtěl bych aspoň to pozitivní kádečko. Hitmarker! Jo! ACR 6.8 nás pořád zabíjá, ACR 6.8 se pořád dá... Aho! Tak teď se nám trošku nedaří, ale vidíte, že mám opravdu nějaký smoldý den, protože dávám jenom hitmarkery. Teď už tam je Reaper ve vzduchu. Ne, fuck this shit. Fuck this shit, dáme si pryč silencer. Já už vím, že už mě určitě nějací prvotřídní snajpeři, skoupeři už mi píšou určitě komentáře, že stojím za úplný hovno, ale ne, klídek. Klídek, vám jde možná snajperka, mě jde zase více ze Skarela a dalšíma SA driflama a submachine gunama. Tohle je fakt jenom na zkoušku a nevím, kolikrát to ještě řeknu, že to bude jenom na zkoušku. Jinak, jak jsem řekl, vyšla Collection 2, takže kdo chce utratit 14 euro, které může utratit třeba za jídlo nebo za dárek, můžete třeba skoupit květiny rodičům a překvapit je tím, ale jestli chcete vybrat tu druhou cestu, což je koupit si tuto Collection, tak běžte na Steam a kupte si je. A sakram, v Collection 2, kde vás budou čekat nějaké další extra mapy. Já jinak mám Collection 1, byl mi zakoupen jedním hodným fanouškem, takže děkuju, už si nepamatuju ale jméno. A Downturn, to je přesně mapa, kterou jsem si nepřál. Takže jsme teď hráli dvě mapy, které jsem si nepřál, což je Dom a Downturn. Ostatní s tou sniperkou to dělá kde, ale tady tyhle, ne. To jsou ty nejlepší, nejlepší sračko mapy. Nejsou to ty nejhorší. A já jsem si dal Prision Silencer, že? Já nevím, jestli už na mě jde skleroza, jako na většinu učitelek ve starším věku. Ten se tam plazil hitmarker a teď už je konečně mrtvý, ale já si musím dát Prision Silencer, že to je nějaké poškozené. Ne, dáme si Prision Silencer a zatím nás tady dávají s ACRkem. Takže já jsem chtěl Prision Silencer, že? Já jsem si ho místo toho dal, takže kick, Silencer nechci dan. Snow, to je jedno. A jdeme na to a teď se musím jenom modlit, ať víte co? Nevíte co. Že jsem vám chtěl ukázat nějaké nové mapy, že bych si zapl to DLCčko, ale ne. To dlouho trvá, než se najde hra. A Fallen, což je přijatelná mapa, přijatelná pro snipera. Uvidíme, jak nám to půjde, teď už bychom mohli dát pár těch pěkných killů. Tak, dáme si naši sniperskou klasu a jdeme na to. Tato hra už začala před chvíličkou. A vidíte, tady tři lidi jsou zakrstí na tomhle místě. Proto my jdeme radši jinam, protože já nechci být tady s ostatníma, že oni, kdo ví jedna rada, když střílí a automaticky tam všichni jdou, takže není dobré být blízko nich. Ano, tak ukažte se někdo. Ne, takže si to obejdeme, protože jeden půjde určitě tu, ano, on už tam je, a ne. Nejde to, zatím to nejde, ale to půjde, musíme se rozehrát. Ach. Já ani nestihnu vystřelit. Tak pojďte. Už by to chtělo něco ukázat na to video, jinak to bude šílená nuda, jenom je tady poslouchat, jak umírám. Aha, takže teď si přepneme na sekundárku. Nebudeme riskovat. Tak, ze sekundárkou to jde. Ze sekundárkou to jde dobře. A je WXP víkend, což... Jo, já jsem zaflešovan, to je jak na schvál. Teď mi to nějak více skáče, nevím, jestli je to tím, že... Ale ne, není. Ach jo, já bych si měl fajně jde za kempy, takhle to nepůjde, jestli budu pořád rushovat. Výborně, první kill. Bez toho silenceru to jde fakt nějak lépe. No, mnohem lépe, assassin. Nebyl tam ještě jeden, vypadalo, že ne. Enemy UAV spotted, což není dobré, ale my už máme... Tam je jeden, ne. Fail, nice, one shot, one kill, bitches. Takže vypadá to, že silencer to opravdu nějak ovlivňuje, hitmarker a headshot. Super, takže máme... Já jsem si myslel, že to nepřítel, proč mi nožuješ, ty svíňo jedna. Jinak dneska má můj malý bracha narozeniny. Šmejd koupil... Mamka mu objednala Hello Kitty dort, který můžete teď vidět, zrovna na obrazovce. Docela epický, že? I když ta Hello Kitty vypadá trošku znetvořeně, ta hlava, hlavně ta palice její.
Tady bílá palice a to už se nám nepovedlo ho zabít. Přece jenom nejsme nouskopeři a tam šel mu jeden dozad nebo... Ne, to byl náš, jako já jsem neviděl jméno. Tak má 4 roky. Ale teď už konec o narozeninách. Ne! No tak, ne. Neumím moc smířit, i když to neumím, no. Se sniperkou to prostě neumím. Neumím to, přiznávám to. Tam je nahoře, tady, že, ale jestli půjde někdo tady, ještě to zčekneme, ne. Takže půjdeme tady, tady je to taková kempící kajgy budka, tak, jeden dole. Další někde ještě na obzoru, jo, u nás zádek na obzoru. Ten se tam plazil, jak kdyby... No, nebudu říkat co. Tak, ten, o to už se postarali, tak, tady hitmarker, mrtvý, ještě tady, a je po nás. Nejlepší nás zabil, ale je právě tam, hodíme mu tam granát, ne, blbost, já mám Semtex, já nemám frag, sakra. Semtex tam se nedohodí, Semtex je na malý range. A... Ten už tady není. A tam je v dálce jeden. Kde je? Vytáhni to hlavičísko, zase hitmarker. Hej, ti co snipí? Vy snipeři, mám otázku pro vás, jak vás může bavit pořád mít ty hitmarkery? Mě by už z toho asi brzo jeblo. Takhle to rovnou řeknu. Normálně bych zavolal do bohnic a bylo by to. Ten nevím, na co se koukal, it's showtime, nevím, na co se koukali, si na jeho zadek. Objevili jsme jeho uchylku. Tak, tady obvykle 2 místa tam nahoře v té kempíci. A, no tak, vrať se zpátky. Ne, nevrátí se tam teď zpátky, když všichni tam tráví nejvíce času. Prohlíží si tam společné magazíny, které ukradli. Lehkivé časopisy. Od 18. Jak ten vtip, 15letá holka natočila porno, ale mohla se na ní dívat až když jí bylo 18. Je docela smutné. Tak. A tady je AFK. Výborně. Počkat. No scope. Co tady děláš, žebrak? Dobrý. Ne. Ne. Nebudu přepínat na sekundárku. Noscopy se nám zatím nedaří, noscopy to je až pro profesionály. Což my zatím nejsme. A asi nikdy nebudeme ve sniperkách. Já jsem úplně sniper emo, já nadávám, jak moje snipení je na hovno, i když to je. Oh, nice, teď jsem mu myslím střelil do nohy a nebyl ani hitmarker, to je překvapivé. Oh, další hitmarker. Paráda. Ale 2 žebráci s FADčkem. 2 FADčkaři jdou hezky za sebou. Tak. Ne. Ne. Nosko. Ne. Než stihneme vystřelit daný jaký ten nosko, tak jsme mrtví. Tak, ale tady... Tohle video je z důvodu, že vám chci ukázat, že... S tou sniperkou můžete dávat kdy, i když s tím vůbec neumíte, a potom takový žebráci, jako jsem zrovna teď já, vám kazí hru z toho, že vy můžete mít killstreak, vy takhle střelíte a dáte kill, jo, takže to je právě o tom, teď nevím, jo, ten mě zachránil, ještě, že mám tak skvěle spoluhráče. Tak, myslím, že potom si dáme ještě jednu hru. Teď už jsme docela rozehřátí, dá se říct, a vidíme, jaká bude další mapa, podle toho půjdu i na ty místa. Tak. Čau. Tak, kde jsou něco, ještě že máme to UAV, to mi hodně pomáhá. Bez toho bych možná nedal ani jeden kill. No tak. Ne. Tak, výborně, tam vyjde za chvilku ještě jeden určitě. Ne. No, zase hitmarker. No tak vraj se prosím, Ondřeji. Tak tu máš Semtex, prosím tě, žer. A tak nemá hlad asi. Tak, ne. Proč vždycky... No tak, vrek se. 3, 2, 1, teď. Tak ne.
Takže půjde tu tma. Ano, tak ne, to už byla jenom mrtvola. No a tohle je úkol snajpera. Chodit takhle pořád dokola a čekat, až mu někdo vlítne do mušky, třeba jako tady tenhle level 3, kterého vůbec se nám nedaří trefit. No tak, kde je někdo? Jo, ballistic vesta. Jo, super. Ještě půjdou někteří tu tma. A dobrý, prohráli jsme o jeden kill. Ale i přesto jsem první, já to nechápu. Facepalm. Tohle chce triple facepalm. Quadruple facepalm. Quadruple facepalm může asi udělat jenom chobotnice. Nebo hexa. Hexa facepalm. Oh, to je tak epický game winning kill. 15 ku 12, pozitivní KDčko, což je docela překvapivé. Protože mám sniperku, s kterou jsem nikdy nehrál a přesto jsem první, to je demence. Tak, pojďme si, co se nám otevřelo v naší klase, hovno od satana. Pořád máme kick, ne. Nepotřebujeme. A multicam, ten je ještě hnusnější než snow. Tak proto si ho dáme. Protože oni se leknou toho hnusné kamufláže a utečou. Tak, tady vidíte moje callsigny. Žádná speciální sbírka. Určitě vím, není jak vaše. Napište mi prosím do komentářů, že vůbec není velká jak ta vaše, že vy jich máte třikrát více. A že máte dvakrát lepší KD než já a že jste mnohem lepší než já. Tady vidíte moje statistiky, které si asi hodně zhorším tím hraním za snipera. KD 2,3. Jo, vím, že máte lepší. Timeplay 3 dny, 16 hodin, ano, vím, že máte nahráno víc. A nevím, všechno máte prostě lepší než já, to jsou vaše obvyklé komentáře a já je miluju. Tak, Carbon Arkaden, jo, Arkaden, super, budeme v obchodě jaku snipovat. Uvidíme, jak to půjde. Dobrý. Tak už se nám to načítá a budeme dělat sniperský masakr v obchodňáku Arkaden. Hned, co se nám to načte. Načte. Prosím, rychle. Nebaví mě to, jdu odpovídat na Steam. A tak nejde mi zapnout, dobrý. Při načítávání mi vlastně nejde ani načíst Steam. Tak si zatím otevřeme Pepsi, ta půjde otevřít, ne jak Steam. Steam je horší jak Pepsi. Jak plastová láhev Pepsi, tu Steam se má co stydět teda. No tady obvykle snajpeři jako tenhle ten borec. Většinou stojí tady vzadu a jenom tady vyhlíží, dívají se na hvězdy, které zatím ještě nejsou, že je ještě úsvit. Ještě svítí dost světla. Tak, a ne, už po nás střílí. A, ne. Tak budeme tady mířit. Jo! Vůbec se nám to nedaří. Ani nabíjet to nemůžeme pořádně. Ale, kdo nám to tady pak střílí? Nikdo už. Jo, super noscope headshot, tu máte FMG 9 a Kimbo. FMG 9 a Kimba nikdo nebude používat, protože pak dostanete noscope headshot takový lakerský, což není ani možné, prostě vidíte to. Nějaký vůl se sniperkou vám prostě dá takhle headshot s noscopem, i když to byl jasný kill už pro něj. Proto tuhle tu sniperku nenávidím, každý chtěl vědět, proč ji nenávidím, tohle je důvod. Cigánský původ, tak. Ještě zabijeme pár žebráků, kteří tady se snaží plazit a jdeme domů spát. Tak, tady jich ještě pár, my jsme takový sniperští rašeři. Nic si nenecháme líbit. Hidden in plain sight. Jsme dostali achievement, kdyby nikdo nevěděl. Nahoře vpravo se ukazují achievementy. Třeba jsem měl achievement, který se jmenoval Surprise. Surprise, motherfucker. A tady nahoře Creeper. Nestřelil jsem první. Ale on má vlastně ICR jako 6-8, takže je nesmrtelný. OK, to beru. Tak. Víte co, zkusíme ještě dát nějaký 360 nouskou a půjdeme domů.
Tak, musíme ještě teprve najít nepřítele a dáme si 360 nouskop, co vy na to? Tady, ne, nepřítel, až ho vidíme. Tam je jeden v dáli. No, tak už je dole. Tak ne, tak to už máme za sebou, 360 nouskope. Bohužel se nevyvedl. 3-5 je, to tak pěkné skóre. Tak ještě dáme 3 killy a jdeme. Ne, jdeme take, protože už to vůbec nejde. Takže tohle byl gameplay z Modern Warfare 3 multiplayeru se sniperkou. Jak jste viděli, tak mi to vůbec nejde. Chtěl jsem jenom ukázat, co pro mě snipení znamená. Znamená to pro mě bolest. Nevím, v prdeli opravdu, protože akorát kvůli toho zbytečně sedím na židli a víte co. Takže ztráta času pro mě, aspoň jste viděli video, trošku sice je to takové emařské video, protože nenávidím sniperky. Tak proto jdeme s MP9, jdeme tady běhat s MP9 ze sekundárku a určitě to půjde lépe. Tak, comeback, super. Tak pojďte ještě. Kde je někdo? Cože se nám bude dařit. Ne. Asasin. Tam jsou dva. Hodíme jim tam flešík. Ale oni už jsou mrtví. A tam ještě budou někteří, protože všichni jsou za mnou. Všichni jsou v této oblasti, takže oni budou někde v tomhle kruhu. Ano. No tak. Ne, záda. Ještě vyzkoušíme. Trošku s naší MP9. No tak MP9, předvej se. Příští video asi bude ze sniperkou, jak vám ukážu ještě, proč nenávidím sniperky. Ne, ale nakonec jsme ho zabili. MP9 není tak dobrá na dálku. Kdybyste chtěli vidět už nějaký normální gameplay opět ze SCAR-L s nějakým slušným skorem nebo možná s SMOAB, tak stačí napsat, není problém. No tak, vrať se zpátky. Ještě jeden ho tam hodíme. To bylo pěkné, sice byl asi zaflešovaný, ale i tak mě přesto zabil. Já tak miluju tuhle hru. Bez ironie, já ji prostě miluju. Užil jsem si tady tolik srandy a pořád užívám ještě. Teď to aspoň vidíte, teď to hraju pro srandu, jak hraju, když hraju pro srandu a když hraju vážně. Tak, pojďte se ukázat ještě. A ještě natáčím, takže mě omezuju FPSka. No tak, květinač, nechci střílet. Nechci nepřítele... Ty vole, co to bylo za jump? Tady nebudeš skákat, kamaráde, tady to není parkour mapa. Pěkně ale spadlo na zem. Ne, level 4 mě nezabije. Výborně. Tak pojďte ještě někdo. Vytáhnem to ještě na první místo. Janeček, nebo kdo to byl? Ne, Jani Janek. No prostě Janeček. Cizí páreček, tak. Půjde za chvilku, ano, přesně tak, s modelem. Tak, potřebujeme ještě jeden kill, abychom měli scavenger. A to se nám nepovedlo. Tak, pojďme ještě, dáme si. Ještě tohle vyhrajeme, 13-10, nakonec jsme to ještě vyrovnali na pozitivní KD. Tak, čas na MSR. Tak pojď. Ne, strom nechci. Ne. Ne, my to ještě prohrajeme, no tak. Ne, já nechci prohrát. To by byla ostuda. Ano, je to vyrovnané. Vyrovnané skore, kdo dokáže vyhrát? My asi ne, protože Flygun dostal nožem. Kdo dokáže vyhrát? SAS nebo Spetsnaz? Samozřejmě, že vyhraje určitě Spetsnaz, protože jsou to Rusové, hrajou na 140%. Rusové nejsou lidi. To jsou nadopovaní Terminátoři. Tady ano, ale nakonec vyhrali SAS. A tohle by bylo všechno pro tohle video, bylo to trošku trapné, já vím. Ale doufám, že jste si to užili, jestli ano, určitě dejte like a komentujte toto video. A zdali byste chtěli více videí z Modern Warfare 3, tak stačí napsat buď tímto způsobem, že si dám nějakou srandovní zbraň a budu s ní dělat srandovní věci, anebo jestli už chcete mít takové ty tematové videa s normálním skórem, s dobrým skórem, nebo možná i s MOAB, jestli byste si chtěli zrovna přát MOAB, tak není problém udělat. Stačí si zahrát jeden, dva dny a budu mít pro vás připravené nějaké skvělé gameplaye s mojí oblíbenou zbraní SCAR-L. Takže do té doby se mějte krásně a mějte krásný den. Čau.